Tak dělej, vyskoč. Jo! Viděl jsi to? Jako ostrom vyskočit. No jasně, mi to neubralo ani hápko. Kámo, to je mega hustý. A můžeš to udělat normálně i do zdi, jakože prostě najede, jako to auto najedeš plnou rychlostí do zdi. Bacha, něco jede, rychle k autu. Bacha, to auto couvá. Dobrý, jedem. Já jsem ho ještě hituju furt. Jo, já jsem ho noknul, já jsem ho oknul, jít za nima, jít za nima. Tak já tam jedu, ty tady... Jo. Je kempy, jo? No, ty, ale hlavně nezničte to auto, budem potřebovat... Já jsem viděl běžet jenom jednoho. Jenom pak daleko. Je tady jenom jeden. Bacha, jo? Ne, není tady jenom jeden. Jste s tím autem. Jo. Schoval jsem to auto. Je v tom autě, už, jo, kill. Co? It was at this moment that he knew he fucked up. Je tady, je tady. Sneaky peek like. Jsi to? No, hitnul jsem ho asi dvakrát. Nice. Oh shit. Tak to jsem pak nečekal. Já jsem nestihl, když šel po schodek, jsem nevěděl. Oh shit. Prdko. Prdko. To je on. Já jsem do ní našel. Ještě někdo mě trefil. Tak je nahoře, ne, vole. Tady, za náma. Oni, vole, blokuješ mě. Tak dva. Dobře, takže ty máš sniperky bez skoupu. Ty píčo. Tak, kdo další? Já chci trojku. Dobře, takže ty máš jenom pistole. Tak já chci čtyřku. Nice. Ty máš jenom brokovnice a já mám jenom to auto. Dobrý, zastav se. Vole, už to máme dáči. Hej, bacha, na kopci, vedle nás. Hej, Mr. Fula. Jo, u něj. Jo! Nice. Dobrdele. Je tam už, skoro tam, je tam, běžím tam. Jsi skoro mrtvej, doraž toho, prosím někdo. Jo, on je mrtvej, jo, on umřel, haha. Hele, vole. To je sračka. Ne. Kuše, ne. Jsi zklamala. Zbocujete kola. Plot a na tom plotu je take waste damage. Co? Becha, headshot. Nevadí. Hra. Tělo toho, co jsi zabil. Místo toho, co místo máš. Místo toho, co máš. Ty vole. A všechno úplně zahodil, s kým ne? Jdu. Knocked? Kurva, já chcípnu. Dupaj mají prý. Do píči. Tak vrůtíme. Hej, a ty, jo, teďka jsem někoho zabil, takže vy se musíte vysupovat. Jo, jo, a oni nic nemají, to je to nejhorší. Jo, počkej, mají utility belt. Oh shit. Jedna minuta, hoši. Pomozte mi prosím, ale tak už je pozdě. Čekajte, já tady mám poslední chicken. Oj, šuka. Hej, já to musím zkusit, kámo, co to udělá. Co, držete to v ruce? Ty vole. Jo, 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 jo. Ne, ne! Jo. Shit, já přežiju, jo. Kde seš? Hej. Watch out, Heyman. Zmar se zabil! Zabil jsem ho?
Hey man. Yeah. Hey man. I'm really hurt. And this is it for me. I mean, my friend is dead. And I can't take this anymore. So, goodbye, my friend. Goodbye! Goodbye! Oh shit. could you help me out, please? Like, shoot me in the head or something. Really? Yeah, I won't report you. I just want to die. Goodbye, my friend. Goodbye. I can't feel my lungs. Já to necípám mu toho. Goodbye. Goodbye. Take my shit. Co se snažíš? Parkuju. Dobře to. Jsem staklej. Ale, já ti pomůžu. Tady za dveřmi. Pomáhám. Chce pomoc? Dobře to ty dveře. Do prdele. Jako fakt. Pojď nahoru. Největší debilita, co jsem musel udělat, kámo. Děkuju, zabij se! To je ta motorka, ty vole. Jdeš. Hej, ale ty boty jsou hezký. Ty jo, vypadá jak dědečkovský, jak ještě všichni mám podobně. Počkej, já mám pěhy na noze, vidíš to co já? Podívej se na mojí nohy, já mám úplně děravý, takový hrozně pihatý, nebo prostě jako kdyby... Ukaž. Tak. Lol, a jo, fuj! Hej, stoj! Sunej si kaloty, dělej. What the... Ještě jsou chlupy. To je husí kůže, kámo. Já dělám healy, nech mě. Zabij ho. Čekej, rozbiju to pánvičkou. A ty víš, že to jestli rozbiješ, tak... Tak jdi do prdele, kámo, tak se už ne... Run free. And dive into the sky. Hear the wind crying.